Teď jsou použitý všechny, vole. Bylo tady pár lidí, kteří mi psali, co si myslí, že bych měl příští video udělat a jak bych ty vlogy měl začít dělat. A jo, souhlasím s váma, vlogy na YouTube fungují daleko líp, když jsou s extrémníma prostě skečema a pohybama a jsou takový hodně založený na drama, jsou založený na prankách, na sociálních experimentech a tohle. A tak jsme si řekli, proč ne, proč to neudělat, proč jeden vlog neudělat přesně tak, jako chcete vy. A rapidně vám ukázat taky rozdíl mezi tím, co dáváme my, mezi tím, že se snažíme ukázat nějakou autentickou cestu toho, jak si procházíme život. A předat vám nějakou hodnotu a mezi vlogem, který je zaměřený čistě na to, že na to lidi budou čumět. OK? Jste ready? 3, 2, 1. Čus internete, tady je Jelly Drý. Vítej u novýho videa, dej na nejvíc lit YouTube kanálu, který tady je. Víš, co bys měl udělat jako první, úplně první, musíme nejdřív lajknout 5000krát tohle video, jinak to nepůjde dál. Jinak to prostě nepůjde dál. Čekám. Já čekám! Dneska se máte zase na co těšit. Budeme dělat zase hrozný hovadiny a vůbec nebudete chápat, co se děje. Tady se prostě dějou. Takhle prostě tady jedeme. Nejvíc. Nejvíc. Takže na co čekáš? Dej ten like, dej ten odběr a dej ten malinký zvoneček. Zazvoň s tím zvonečkem, udělej cing, cing. Dneska nás toho čeká hrozně moc. Nejvíc. Musíme udělat prank. Máme dneska v plánu zažít a zvýšit se adrenalin největším skokem, který jsem zatím ve svém životě zažil. Těšte se na to a navštívíme to nejvíc zuřivý zvíře v celé České republice. Ale teďko začneme tím, proč jste tady všichni. Začneme s healthy lifestylem, takže healthy lifestyle teď. Oh, hell no. Ty piče, tam ty se máš vstát. Ty vole, tohle se potřebuje úplně. To bychom měli. Teďko přichází na řadu prank, ale ještě jsem nepřišel na to, co uděláme. Napadá ti něco? Víš, co uděláme? Použitej kondom prank. To tady ještě nebylo. Nejvíc! Tak, teď do toho dáme šampon, ale hrozně si někoho vystraší a mě to největší sranda. Nejvíc! Takový prank jste ještě nezažili. Ty vole, to smrdí jak kráva. Mám tady jeden průhledný, myslím, že to bude vypadat líp. Je tam... To vypadá, ty vole, kámo, až moc realisticky. Nejvíc! Kam jdeš? Na západ. OK. Dominik se teďko stane první obětí prvního pranku, který na tomhle kanále je. Dome, jak prdel, vole? Co? Co to je tady předtím, vole? Jsi pojď kouknout, vole. Tohle, vole. Tohle myslím, vole, tohle. Tenhle bordel si zkoušel nějaký. Hele, nenaváží si do mě, jo, nenaváží. Ne, kámo, skrytá kamera, hele, skrytá kamera. Tak ji aspoň, vole, schovej. Fakt, vole. Tak, tohle teďko necháme chvilku na pokoji, protože mám teďko daleko víc důležitý zprávy. Už jste viděli náš nový merch? Já myslím, že tenhle merch si možná zaslouží trošku montáž. Uděláme montáž s dobrou muzikou. Nejvíc!
Takže tenhle ten fresh merchík si můžete pořídit, hned tak ho dáme a jak se založíme jakýkoliv merch a jak zjistíme na to, jak se dělá merch, tak si ho budete moc koupit. A myslím, že se vyprodá dost rychle, takže možná bych už teďko řekl mám nějak mi ho koupit k Vánocu. Nicméně teďko se musíme přichystat na tu největší challenge, kterou zatím v tomhletom videu podstupuju. Z tohohle chci skočit dolů do tohohle. Jdeme na to! Určitě jo? Jo. Máš to? Dobře? Jo. It was at this moment that he knew. He fucked up. Já myslím, že kámo, zkontroluj to radši, jestli to nemáš špatně. Všechno ti v klidu, víš co? 3, 2... Ne, ještě musím zjít brýle. Jsi super. Hele, Oreo, vole. Na Oreo, kámo, je nejlepší, že když takhle to odděláš. Tak se má? Něco nového u tebe, Jitko, nebo? Suka. Tři. Dva. Jedna. Půl. Ty vole, kámo. Foj! Foj! Aaaa! Foj! Kule, vole! Kurva, kolik z vás by to dalo, hm? Kolik z vás by to dalo? Flexa. Tak, to bychom měli. Odvážný kousek máme za sebou. Teďko jdeme pro to zuřivý psisko. Hele, dome! Do prdele. Jsme tady, jsme za Prahou. Jak slyšíte, tak ta zvěře tady je úplně divoká, je to neskutečný prostě. Odejdete kousíček za Prahu a... Dominiku. Dominik šel pro Majla, aby nás ochránil. A vyrážíme na kopec. Už ho vidím, pomalu jde, Dominik jde. Dělej doma, dělej. Ty chceš ho ke mně? Chceš to? Jo, ke mně. Majlo. Kouše. No. Čau, Majlo. Ochráníš nás, prosím už. Já jsem se tady bál, Majlo, hrozně. Prostě jsem se tady bál. Nejvíc. Ještě, že mám takový merch, ty vole.
43 minut. Má zpoždění 12 minut. U Řevnic. Ví kolika. Já bych to dneškem ukončil a myslím si, že je daleko lepší to, co nabízíme my, to, co děláme my. Kde nemáme po kapsách kondomy, ty vole, aby jsme to házeli na lidi, kteří nic netušejí a dělají si z nich prdel. Každopádně jsme taky kreténi, takže tady nechám stejně tu tyč. Naposled. Dáme 10 000 lajků nebo ne? Ty si něco řekl, to řekni znova, jo, co? Ok, já to řeknu znova. Tohle to myslím, vole, tohle to. Co já vím, to je tvůj bordel. Vidíš, jak je to těžký držet.